sakra! To je prdel! Kámo, zase to hutlo! Já se bojím! Čeho? Exkomunikáda? Nádhera! Lidi tady tady! A čej! Ježiš, čau lidi! Ale počkej, já chci taky nějaký skok do intra. Ne, ani pí... Bum. Ty krávo, jak jsi to podtrhnul? Welcome to do this video! Ahoj, já jsem Jay, excommunicado aka baby! Intro si zabil, kámo. Vítejte u dalšího dílu náš parkour trénink. Tentokrát číslo... Jo, 3, numero 3 a dneska tady máme fakt jako pekelný flow. Fakt hell flow, jako prase tady vymýšlel v týho hlavě. Mně se to zdálo celý. Já jsem předtím, než jsem sem jel, tak se mi to všechno zdálo a teď to musíme udělat. To se ti zdá, všechno se ti zdá. Přivést to do reality prostě. Tak jo, užijte si ze video. Ze snů udělat činy. Lajky prosím a jdeme na první challenge a to bude s tím sideflipem. Tady půjdeme sideflip, boom, dopadnem, keše. Já půjdu tady keš do rola, já tady chci nervat z keše rovnou roll, bez dotyku nohou. A pak tu máme buď tuhle trubku na beko a tady můžeme dělat co chcem. Ty vole. Nic. Ale dobrý první jako pokus. Teď jdu já svůj první pokus. Nevytáří to. Soustředit na to, že mám jít tam, a ne tam. Jo, jo, možná, no. Exkomunikádo. Ne, to si děláš kozy! Malem! It's Jay turn! Pojď, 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 pojď! Boom! Shit! Ale kurva, proč? Jak krásný! Aha, to, to znám. Yes. Nazdar. Bazar. No tak. Čau, čau, jak se máte? Já si stejně myslím, že ty ten rol je nejhorší, kámo, je? Z toho. Já to musím dát tak, jak jsem to teď vymyslel. Já vím, že to dám. Samý, pokaždý to samý. Tyve, kdyby si se odrazil z tý jedný, kámo. To z tý jedný, jo, když jsem v tohle těžiště někde tady. Teď si schválně zkusím. Tady tu 3-6 točku nahoru do beka, jo? Bez tý flow. Takhle těžký to je. Where is the problem? Kam, drinky. Já vím. Jo. Zemřem, hoku. Nezemřem. Zemřem. Nedělej scény. Borůvky, vidíš to? Začneme sidem a pak půjdem front 108D a beko. Ne, neustál. Ahaha.
Jau, tyvo, já jsem tím dostal do držky, ale hrozně. Prosím. Já už to nechci. Cože? Pojď. Stůj! Popiš mi svý pocity. Pocity jsou takový, že mám těžkou prdel, asi nevím. No počkej, teď jsi šel dopředu. Jo, tak mám těžký zuby. Jo! Hezky jsi to dal. Teď děláme Jay něco jiného. Půjdeme front 108 nebo beko? Front 108 jde. Front 108 jde, jo. Prosím. Uj. To šel hodně hustě. Zrušo. Úplně vedle, kámo. Ojojo. Tu prdele. Vedle. Tohle je shit, já už to nejdu. Co? Ne, já už to nejdu. Jay. Cože? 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 Kámo, jak? Tak teď ty. Ne, já to nechci. Jo, to ne, chceš. Já se prostě tý vedli bojím. Co ti provedla jako o co jde? Pojď, Jay, to dáš, pojď préco, pojď. Ne, ty jsi debil, jsi dobrý? Jo. Děti už máš, tak je to v klidu. Už je to dobrý. Takže front 180 jsem zase vyhrál já? Jo. Jo? Jo. Řekni mi to do očí. Jo, vyhrál! Další challenge jsem opět vyhrál, já. Beko, pojď. Dobrý. Ty krávo, dobrý. Já jdu prostě. Já jdu do dálky. Ne. Jako tato challenge je fakt těžká, protože se letíš. Když se odrazíš, tak to vidíš. No, ale až pak, jo. Na poprvý. To si děláš prdel. To si děláš prdel. Na poprvý, ještě se zabalením. Pojď to dáš. Prdel. Yes, zůstaň. Dobrý. Vidíš to. Máme další challenge a ta spočívá ve flow, odsaď, trc, stáme přesto, bum, a zakončit to vámi moc dobře známým runprécem, odsuď sem na ten rail. Nějak jsi zasekl, jo, ale hezky jsi sedl. Tady škrtnul a dopadl jsem tady dosedu. Hezky jsi z toho sedl, fakt hezky. Pojď. Ty jsi debil. Proč? Na zdar, ty vole. Ty vole, cože? No? Jo. Tyhle to hned vypne, debil, bo víš co, já tady dopadl, on to stop. Takže já žádný pocit, jsem si nemohl. Já byl překvapený, že jsi to taky dal na first try, ty vole. Tak proč ne? Ty vole, mi to nevychází na ten poslední. To přišel, ty jo. Ne? Ne. To musí. Vole, skoro! Hustý. Sice to nebylo plynulý. To jo, já jsem se zastavil po tom rolu, no. Jo, ale jako hustý. To překvapilo. Lidi, teďko tady uvidíte pár záběrů, který budeme točit na telefon, aby jsme se tu mohli dát na naše TikToky a Instagramy, takže budeme rádi za follow, TikToky jsou tady napsaný. Jo. A proto točíme na telefon, takže to uvidíte na výšku, každopádně užijte si tyhle záběry a... Tohle je top flow. Jdem na to.
už jsem nedal. Pojď. Ne! Jo. Prdele, takovej kousek. Cože? No, a bylo to tak těžký, bylo to tak těžký. Musel jsem ztratit čepici kvůli tomu. Ne asi. Pohoda, první pokus. Je to hnusný, že jo? Ty vole, no. Jak hovno. Haha. Vedle. Bo. Yes! Jo! Dobrý, tak tato čela je splněna. Dvě, hod. Jak? Druhá noha, prdě. Co? Ustá to. Jo. Čupapi mu ňaňo. Čupapi mu ňaňo. Lidi, tohle neskoušejte v Jump Aréně, ale Jay se rozhodl jít tady z té platformy sem nahoru do převýšení side préco. Co? Prosím, na prváka? Bestie se vrací! Prosím? Nazdar! Co? Hustě! Wow, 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 wow. Ještě jednou, wow, teď jdu já. Ne! Wow! Dobrý. Jo, dobrá prdelačka. Zkus to ty. Dobrej prdeláč, to nedám. No. Dobrý, skoro. Bum. Jo. Víc powera máš to. Z týhle vejšky to dotočit, tak jsi frajer. To jo, no. OK, lidi, jsme na závěru videa, já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, dávejte lajky o 106, dejte follow Jayovi, dejte follow mě. Děkuju. Na všech sociálních sítích máte to dole v popisu. Doufáme, že v letě budou tady kempy. Jay dorazí na jeden turnus jako trenér. Možná dva. Už se to v něm láme. Takže lidi, na Tarikem se nové hlásíte na tarikem.cz. Zbývá tam takových 30% míst, takže neválejte. Je dost možný, že se tam se mnou fakt potkáte minimálně na dvou turnusech. Takže to bude nejvíc hustý, ty vole, kemp. Jo, Jayem. A budem natáčet na kempu, chápeš to? Budu točit s dětma pranky na Tariho. Ne, to jsi neřek. Jo. Já budu s dětma vymýšlet. Napište komentář, že nechcete pranky od Jay. Napište to, prosím. My se s váma loučíme. Pozdravujte mámu. Mějte se krásně. A uvidíme se společně u dalších chlupatých. A plešatých. Ano, tak s Jayem jedině plešatých. A uhuj, ahuj. Čau. Ahoj. Tož jaký beko třeba. Woo.